Scéna s průšou v posteli byla na pořadu jako první. Nahrávacím studiem se rozléhá hlas Davida Matáska. Právě on se na několik natáčecích dní vžil do svého dlouholetého kamaráda Loufanánka Hagena. Prochystané CD načítá jeho zběsilé příhody z turné se třemi sestrami nebo z natáčení klipů. Ale kdo klip zná, musí uznat, že sebelepší herec se složitým líčením nedosáhne Sahulova civilního zjevu. Původně měl audioknihu načíst sám Fanánek, dokonce se o to i pokusil. Pak ale i režisérku chystaného CD Gabrielu Osvaldovou přesvědčil, že to nebude úplně ono. On fakt jel jak s keserem, hroznou rychlostí a bylo to, jak když čte referát ve 8. třídě, stydí se u tabule a byl by co nejradši pryč. Tak jako druhej nápad byl David, který to teda umí, no. Když David Matásek nabídku dostal, prý o ní dlouho nepřemýšlel. Texty Loufanánka Hagena má totiž velmi rád. Ani skalní fanoušci Tří sester nevědí úplně přesně, kde jsou ty inspirační zdroje těch šílených kravin. Obě knihy, Tak to bylo, tak to bude a Járo kakao, má už dávno přečtené i Gabriela Osvaldová. Fanánek má prostě neuvěřitelně košatej, krásný jazyk, je to prostě obrovský literární talent. Fanánkův projev je dost specifický. Podle Davida Matáska je třeba se mu v tomto případě nepoddávat. Ani Havlovy hry se neráčkujou. Samozřejmě někdy je to těžký u těch textů, které jsou notoricky známý, nepodlehnout tomu frázování v té písničce, ale i tak snad se to daří. Jak se audiokniha podařila, zjistí první posluchači začátkem května, kdy se dostane do prodeje. Klára Flejberková, Radiožurnál.